Jmenuji se Sibiřan a jsem retardér v kukle. Živím se komentováním trampot různých retardérů a jsem v tom dost dobrý. Nejsem moc chytrej ani vtipnej a jsem moravák s vadou řeči. I přesto mezi retardéry většinou vynikám. Dej si na morální autoritu, ale jsem dosti hamižný a jediné, o co mi v životě jde, jsou peníze. Vadí mi holky, co mají často a rády koitus. Jsem asi trochu zrzený, tak jim říkám šlajsky, slovo, co jsem vymyslel a je teď docela trendy. Beru jenom 10 000 hrubého. Ňoury kňour. Dobrý den, jmenuji se Sibiřan a jsem retardér v kukle. Živím se komentováním trampot různých retardérů a jsem v tom dost dobrý. Nejsem moc chytrej ani vtipnej a jsem moravák s vadou řeči. I přesto mezi retardéry většinou vynikám. Hej si na morální autoritu, ale jsem dosti hamižný a jediné, o co mi v životě jde, jsou peníze. Vadí mi holky, co mají často a rády koitus. Jsem asi trochu zrzený, tak jim říkám šlajsky, slovo, co jsem vymyslel a je teď docela trendy. Beru jenom 10 000 hrubého. Ňoury kňour. Dobrý den.